Diváci, i dnes vás vítám u pořadu Bible pro dnešek, vítám vás u Matoušova evangelia, které procházíme. A dnes se podíváme do páté kapitoly, konkrétně do místa, které hovoří o blahoslavenství. Jsem rád, že i dnes je se mnou ve studiu Oldřich Svoboda, teolog, novozákonních kazatel. Oldřichu, vítám tě tady, ahoj. Ahoj, hezký den. A já hned na úvod přečtu první tři verše z páté kapitoly. Kde se říká, když spatřil zástupy, vystoupil nahoru a když se posadil, přistoupili k němu jeho učedníci. Tu otevřel ústa a učil je blaze chudým v duchu, neboť jejich je království nebeské. Proč podle tebe, Oldo, vzal Ježíš zástupy nahoru? V prvé řadě bych v tom viděl naprosto praktický záměr, protože potřeboval místo, kde by měli klid prostor, kde by se mohli posadit a naslouchat. A víme, že v Galilei kolem jezera to nejsou velé hory, je to, jsou to příjemné takové kopce, stráně, kde je prostor, kde se možná dostali trošku nad ty své starosti, na ty vesničky a města, kde žili. A mají čas se zastavit a poslouchat. Ale možná je v tom ještě druhá věc v pozadí, protože židé znali už z dávných dějin, že kdykoliv Bůh chtěl něco zásadního jim sdělit, ty hory tam hrály své důležité místo. A pokud bych to spojil asi s tou nejslavnější, s horou Sinaj, viděli, že když Možíš vystoupal na tuto horu a setkal se s Bohem, potom to jeho poselství bylo velké naučení, které je v životě někam vedlo. A pro ty židovské čtenáře tady asi musela být tahle paralela. Asi to není úplně náhodné, protože Matouš s tím pracuje a tak, jako to Mojžíšovo učení bylo rozpracováno v pěti velkých knihách, tak vlastně to, co je typické pro Matoušovo evangelium, je, že představuje také, začíná nahoře, je těch hor několik, a je tam pět velkých kázání, kde Ježíš učí. Mm -hmm. Ježíš, všechna ta úvodní naučení začíná slovíčkem blaze. Jak bychom to mohli říct dneska možná srozumitelněji? Tak ono řecké slovo, které se tam objevuje a má, Ježíš mluvil zase aramejsky, má ale pořád stejný význam, odkazuje to na člověka šťastného v jeho životě, který má důvody, proč ten život prožít radostně. Židé to zase znali ze starého zákona, i celá kniha Žalmů začíná, že opravdu šťastný je ten člověk, který toho pána Boha bere vážně, a tak tam někdy trošku slyším tu babičku Boženy Němcové a tu úsloví. Šťastná to žena. Šťastná to žena. A když teda použiju to slovíčko šťastný, Ježíš tady říká šťastný ten, kdo je chudý v duchu. Co to znamená? Protože setkal jsem se s tím, že někteří říkají, no jo, to jsou ty mentálně zaostalí. To tím... Což křesťanství pasuje. <laughs> to tím asi Ježíš nemyslel, že co to znamená? Nezdá se. Jak už jsem říkal, tím, že možná i tím místem a způsobem učení naznačil tu návaznost na Starý zákon, je zřejmé, že velice často nepřichází zdánlivě s ničím novým, ale navazuje na to, co oni už vlastně dávno znali z těch hebrejských spisů, kterým dnes říkáme Starý zákon. A když vzpomene to téma, že někdo je chudý, chudý v duchu, a přesto Bůh pro něho chce něco udělat, Zdá se, tady je poměrně silný odkaz na známý text, který jeho posluchači mohli znát. Z největší pravděpodobností se bude jednat o to, co napsal prorok Izajáš v 61. Mm -hmm. kapitole. Mimochodem, Lukášovo evangelium řekne, že když Ježíš poprvé byl ve své domácí synagoze a měl představit svůj úkol, četl právě z této kapitoly. Mm -hmm. A ona má zajímavé pokračování. Protože ona začne těmi slovy, že duch hospodinu je nade mnou a pomazal mě, a já mám velký úkol. A Matouš to neřekne, ale použije jenom ten zbytek, protože jeho úkol má být nezdradosnou zvěst pokorným, obvázat rány s kroušeným srdcem, vyhlásit zácům svobodu, vězňům propuštění. A najednou tam uslyšíme ten výraz, který v podstatě je v pozadí. E, ti lidé nejsou nutně chudí duchem ve smyslu intelektuálním, ale je tam velké zaslíbení pro ty, kteří jsou před pánem Bohem pokorní, zkroušení, kteří si uvědomují, že nemají vlastně tomu pánu Bohu co nabídnout. A už vlastně to Ježíšovo poslání, které on hned při prvním kázání definuje, řekne, pro ty já tady jsem, pro ty, kteří se cítí špatně, jsou nešťastní, před tím pánem Bohem si připadají jako úplní žebráci, což mu Ježíš později bude v jednom podobenství připomínat. A řekne: To je ten člověk, který stojí v chrámu a říká: Bože, slituji se nade mnou hříšním, co já bych ti nabídnul. Hmm. Když přečtu ten další verš a použiju, použiju zase slovíčko šťastný, šťastní jsou ti, kdo pláčou, neboť oni budou potěšeni. To je takový zvláštní, možná paradox, že šťastný je ten, kdo pláče. <laughs> co je to za pláč? Z toho textu se zdá, že oni neříká, jste šťastný, protože pláčete. Hmm. Možná šťastní jste, i když dnes pláčete, protože je tu něco velkého, co ještě je před vámi. Možná to vysvětlení, co to je za pláč a co pro ně chce udělat, může být zase v tom textu Izajáš. Já si dovolím tam ještě chvíli zůstat, hmm. protože on pokračuje. A když řekne, že těm chudým, těm, kteří si připadají ztracení a bezmocní před Bohem, je tu zaslíbeno, že Bůh se jich zastane, něco pro ně udělá, tak on pak pokračuje dál a řekne, on pozvedne truchlící a přinese jim do života radost. Možná je to znovu obraz lidí, kteří cítí, že sami jsou k ztracení. Bez toho Pána Boha to prostě nezvládnou. A jsou z té své situace nešťastní, možná z toho, co oni zvládnou, a je, jako by to byla jejich taková výchozí čára. V té chvíli cítí velkou potřebu boží pomoci. A když k tomuhle člověk dospěje, pak je před ním velká budoucnost, protože tam teprve Bůh pro něho může něco velkého udělat. Kdo jsou to ti, o kterých se tady hovoří, ty tišší blaze tichým, neboť oni dostanou zemi za dědictví jsou to lidé, kteří toho málo namluví. No bylo by to pěkné, možná někdy. Já jsem si vždycky, když se řeklo, že je někdo opravdu tichý, jsem si vzpomněl na slavný český film Vesničko má středisková a na otíka rákosníka, na kterou si jeho kolega stěžoval, že když jdou do Berouna, tak po celé cestě před tou značkou jediné slovo, které řekne, je Beroun. Nevím, jestli tohle je zrovna to, co by Ježíš tady ukázal jako ten ideál svatosti. Ale protože on tam těm tichým zaslíbí něco důležitého. Je tam řečeno, že tihle tichší dostanou zemi za dědictví. Myslím, že i tady blikla kontrolka jeho posluchačům. Když dobrý žid, znalý starého zákona, slyšel, že někdo je tichý a proto získá zemi od hospodina, musel si vzpomenout na jiný biblický text. A zase, že to bylo žán 37. Já už jsem si ho připravil, který mluví o člověku, který si neví rady s nespravedlností, kterou vidí kolem sebe a kterou potkává. Proto ten žálem dává takové doporučení: nevzrušuj se kvůli těm svévolníkům. A mluví o člověku, kterého to rozčiluje všechno, co je špatně kolem. Hmm. A má chuť teď vzít tu spravedlnost do vlastních rukou, těm lidem kolem sebe vynadat a udělat pořádek. Což většinou nedopadá dobře, když se o něco takového v životě pokoušíme. A ten žálem, když tohle všechno řekne, pak to posune dál a řekne, je tu lepší verze, jak to řešit. Když to nemůžeme jednoduše změnit, někdy jsou chvíle, kdy nám zůstává: stíž se před hospodinem a čekej na něj, protože tihle pokorní, kteří mu dokáží důvěřovat, obdrží zemi. Hm. Není to tedy člověk, který nemluví, ale který, když dojde do situace, kdy skončí jeho možností jak vyřešit problémy. Dokáže tiše čekat a spoléhat na někoho většího. Hmm. Díky, to řekl jsi moc, moc hezky. Lidé, o kterých se hovoří v osmém verši, jsou lidé, kteří mají čisté srdce. Je tam řečeno, že ti, kdo mají čisté srdce, uzří Boha. Co si pod tím představit? Jak takový člověk s čistým srdcem vypadá? Většinou taková má první představa často byla, to je ten člověk s tím úžasným charakterem, možná který je bezvadný, bezproblémový, ale pak si říkám, to je takový trošku nedosažitelný ideál v našich mm -hmm. podmínkách. A tak se zase dovolím vrátit do starého zákona, protože Ježíš staví na tom základu. Podobné vyjádření nacházím ve 24. žalmu, kde se mluví o tom, kdo vystoupí na Hospodinovu horu, kdo se s tím bojem setká, kdo ho bude moct uvidět. Mm -hmm. A pak on řekne, jedině ten, kdo má čisté ruce i srdce. Takže Ježíš má na co navázat. Lidé znali tu myšlenku a ona je v tom žalmu krásně vysvětlená. On potom řekne, ten, kdo není lstivý, ten, kdo nehledá nějaké kličky. Nakonec on to završí a řekne, to jsou vlastně ti, kteří hledají Boží tvář. Když jsem nad tím textem přemýšlel, napadlo mě, to je možná ono. Jediný člověk, který před pánem Bohem si na nic nehraje, nesnaží se to na něho nějak uhrát, proklíčkovat, který možná na rovinu mu vyloží, jak na tom je. Ty své otázky, to své trápení dává prostor Bohu, aby mu mohl pomoci, aby pro něj něco udělal. Ví možná o těch svých slabostech. A tam je krásné zaslíbení. Když takhle otevřeně, upřímně to Pánu Bohu dám, pak se s ním můžu setkat. Mm -hmm. Blaze těm, kdo působí pokoj, neboť oni budou nazváni syny Božími. Jak si představuješ člověka, který působí pokoj? Podcast někdy takového? Právě se mi vybavilo několik obličejů, které by možná divákům nic neřekli, kdybych je jmenoval jménem. Mm. Ale je to úžasné potkat takové lidi, kteří kolem sebe šíří pokoj a pohodu. To téma se i u Matouše ještě několikrát objeví a možná trošku paradoxně. My se k tomu časem dostaneme v některých dalších kapitolách. Ježíš přinášel lidem zmítaný různým neštěstím, výčitkami svědomí, vinou. Do života pokoj, který souvisel. Třeba právě s odpuštěním, mm -hmm. s tím, že je někdo měl rád. Ježíš se o to snažil. A přesto byly chvíle, kdy ani Ježíš nemohl přinést pokoj. Naopak přicházely konflikty, když to někdo odmítal. Ale já tam vidím ještě jednu silnou věc, ke které nás jako své následovníky Ježíš zve. Nejenom být jako on, který, ten, který dává pokoj, takže možná hodně ji přijímat. Mně se tam líbí, že tam je doslova řečeno, že to jsou ti, kteří ho působí, vytváří. Hmm. Jenom kteří ho vyhledávají. A pro mě to velké pozvání být jako křesťan tím, který se dívá kolem, kde je nepokoj. A který aktivně se snaží ne vyvolávat další problémy, ale aktivně přinášet pokoj tam, kde schází. Já myslím, že to je naše velké poslání tady, jako Ježíšových následovníků. Hmm. Já tady mám poslední otázečku, která už byla částečně zodpovězena. Jestli v tomto textu o pokoji je e, možné vidět to, že člověk, který působí pokoj, je to napsanou, bude nazván Synem božím, protože on je vlastně podobný Ježíši tady v tom. Mm -hmm. Jestliže tatínek je zdroj pokoje, mm. je pravda, že ta myšlenka tam má své silné místo, protože děti jsou především ty, které odráží to, co vidí u rodičů. Mm. Možná to je pro mě velké pozvání čím více času budu trávit s tím nebeským otcem a pochopím, jaká atmosféra se kolem mě šíří, možná pak se o to ani nebudu muset snažit. Ale lidé na mě poznají, že jsem s otcem, protože i ode mě ten pokoj půjde zase dál. Holdo, já ti moc děkuju a přeju si za nás oba, ať se nám tohle daří, ať jsme lidmi, kteří ten pokoj působí. Děkuji. <laughs> Díky. Milí diváci, jsme v úplném závěru a i dnes tady máme dvě otázky, které chci pro diskuzi nebo přemýšlení položit. Ta první, který z Ježíšových výroků je pro vás osobně nejsilnější a proč? A druhá otázka, co vám Ježíšovy výroky říkají o Bohu a o jeho charakteru? Jsme rádi, že jste s námi byli. Můžete nám také napsat na mailovou adresu bibleprodnešek.cz a budeme se těšit na viděnou i příště. Naschledanou.